Do srdce Aljašky za polární kruh, daleko od civilizace a daleko od signálu. Přesně tam jsme se s partou kamarádů vydali, abychom překročili rozvodí 2 oceánů a spluli řeku Alatnu. Strávili jsme 5 týdnů v divočině, kde je člověk odkázaný jen sám na sebe. Pojď se s námi podívat, jak stavíme plachetnici a pečeme vlastní chleba. Ukážeme ti místa, kde se čas nepočítá na dny, hodiny ani minuty, ale na bušení srdce, na nádechy a výdechy, na porivy větru, na vlny v řece. Léto 2015. Severozápad Aljašky 300 km za polárním kruhem a 500 km od nejbližší civilizace. Chceme překročit kontinentální rozvodí mezi Severním ledovým oceánem a Pacifikem a splout řeku Alatnu, která protéká pohořím Brooks Range na jih. Nejsme žádní profíci, jen parta kamarádů, co chtějí zažít dobrodružství. Pálit oheň u řeky někde v zemi nikoho. To je něco pro nás. A blázni nejsme. Říkáme si fiols. Na Aljašku nás tedy jede 6. 3 fiolové a 3 fiolinky. I když tak trochu blázni vlastně jsme. V Americe si kupujeme 20 let starou dodávku za pár dolarů a doufáme, že nás po lepší polňačce doveze až na sever. To se daří, až na pár detailů. Táhneme sebou 250 kg zásob, pečlivě rozpočítaných do posledního gramu. Všechno je na příděl, a to včetně čokolády. Jídlo balíme do speciálních barelů proti medvědům, abychom se s nimi náhodou nemuseli dělit. Protože tu nejsou žádné cesty ani stezky, najímáme si místního pilota a letíme hydroplánem přes nekonečnou divočinu. Abychom to neměli tak jednoduché, přistáváme na jezeře, odkud voda teče do Severního ledového oceánu. K řece Alatně, která teče do Pacifiku, se tedy musíme dostat pěšky přes rozvodí. Vynášíme věci na břeh a loučíme se s pilotem. Letadlo mizí za obzorem a najednou nic. Nic, jen to hlasitý ticho. Jenom my a naše tábořiště. Ten pocit, že tady fakt nic není. Široko, daleko, prostě nic. Jediný, co nás z toho ticha vytrhuje, jsou komáři. Jsou jich tu mraky. Každý se s nimi vypořádává po svém. Komáři. Ale mám dobrý způsob a už to je aspoň polovina. A s jenom jednou ranou. Začíná nejtěžší část expedice. Přechod přes rozvodí. Všechny věci musíme dostat proti proudu, přes jezera, bažiny a skrz křoví, až k pramenu naší Alatny. Když to jde, převážíme těžší věci na lodích, abychom si ušetřili aspoň část námahy. Na jezerech to jde hladce. Ale tahat naloženou loď totálním pangejtem je pěkná dřina. Raz, dva, tři, hop! Když už to nejde po vodě, musíme bágly naložit na záda.
Každý úsek absolvujeme aspoň 4krát, takže brzy jsme v bažinách jako doma. A takhle pořád dokola, od jednoho jezera k druhému. Tak právě stojíme na kontinentálním rozvodí, všechno tahle voda teče do Severního ledového oceánu, všechno dále už teče do Pacifiku. Právě přenášíme všechnu bagáž mezi rozvodím. Takže všechno to teďka musíme, na lodích jsme to převozili vždycky po jezeře, teď se to spakuje do vaku na záda a hurá na druhou stranu konečně do Pacifiku. Víte, čo všetko vydrží Gumotex? Nemusíme spěchat a tak si před vyplutím užíváme severskou přírodu. Sbíráme houby, lovíme ryby a podnikáme výlety do okolí. Hory, tundra a rychle se měnící počasí nám předvádí neuvěřitelné scény. Jeden večer vyšplháme na hřeben, odkud je výhled na všechny strany. Půlnoční slunce osvětluje okolní štíty. A my nahlížíme do údolí, kam teče naše Alatna. Co nás tam asi čeká? Do lodí se naskládáme tak, že už by se tam nevešel ani kartáček. A je to tady. Konečně vyplouváme. První metry po jezeře jdou ještě hladce, dokonce i po louce to jede docela dobře. Tušíme ale, že nás čeká pěkná dřina. Začátek Alatny je spíš potok než řeka a teče tudy dost málo vody. Naložené a těžké lodě tedy táhneme ledovou vodou pěšky. Skrz křoví, přes mělčiny, šutry, peřeje a hluboké tůňky. Vody v řece díky přítokům postupně přibývá a tak chvílemi můžeme dokonce i plout. Najednou se rychle ochlazuje a my brzy zjišťujeme proč. Připlouváme k obrovské hromadě sněhu. Úzké údolí působí jako mrazák a tak tu sníh neroztaje ani v létě. Kousek dál rozbíjíme tábořiště. Když sbíráme naplavené dřevo na oheň, objevíme v písku první medvědí stopy. To musel být pořádnej macek. Pro klid našich fiolinek stavíme na noc kolem stanu elektrický ohradník, který údajně doporučuje 10 koňů z 9. Tak uvidíme, jestli bude fungovat i na medvědy. Testuje to někdo z nás? Vydatné deště zvedají hladinu řeky a úplně mění její ráz. Z průzračné říčky se stává kalná řeka, z mělčin se stávají peřeje. Nasazujeme vesty a užíváme si rychlou jízdu.
Pořádně to houpe. Jupi! Kilometry ubíhají a krajina se postupně mění. Přibývá stromů, ale taky medvědích stop v písku na břehu. Jednoho dokonce vyplašíme při lovu ryb. Naštěstí bere nohy na ramena a my můžeme zase stavět ohradník. Největším nebezpečím pro lodě tu nejsou peřeje, ale podemleté stromy, které visí nad vodou. To si takhle plujete a najednou před váma strom. Zleva to nejde, zprava to nestíháte a tak to láká zkusit strom nadzvednout a podeplout. V lepším případě skončíte ve vodě a loď si pluje vesele dál. V tom horším se koupou i vaše věci. Počasí nám přeje a tak několik dní táboříme na krásném místě na skále. Užíváme si západy slunce při ohni, zpíváme, rybaříme a vyhlížíme medvědy. Fiolinky nám k tomu vaří samé dobroty a fiolové zase vylepšují sloupky na ohradník. Po 2 týdnech v divočině se nám už stýská po chlebu a tak se pustíme do stavby pece. Ze skály pod táborem natěžíme kameny, opracujeme je a dotáhneme do tábora. Pak už stačí jen vybrat správné místo a stavba může začít. Práce nám jde od ruky a tak se za 2 hodiny pec vytápí pro první fiolí chleba. Takže pec máme roztopenou, dokonce i táhne, že se dýmí z komína, což je dobrý znamení. Takže teď už jenom rozpálit spodní plotnu a holky musí dělat těsto na chleba. A můžu vám říct, že chleba upečený v divočině chutná opravdu dokonale. Nadešel čas zvednout kotvy a popojet zas o kousek dál. Řeka se sklidňuje a my si tak užíváme tu pravou, drsnou Aljašku. Náhoda se stala. Proplouváme kolem obrovských žulových masivů Arigage Peaks. Neodoláme a vydáme se je prozkoumat pěšky. Na mapě samozřejmě žádná cesta značená není a tak vyrážíme nejkratší cestou po pravém břehu. Špatná volba. Prodíráme se neskutečnou džunglí v prudkém svahu a postupujeme rychlostí tak kilometr za hodinu. Nezbývá nám, než přebrodit potok a zkusit to na druhé straně. Tady se chyby nevyplácí. Na druhém břehu na nás čeká pěšinka vyšlapaná od medvědů a tak je náš postup rychlejší.
Odměnou nám jsou neskutečné výhledy na skály obarvené vycházejícím sluncem. Vracíme se k lodím a pokračujeme po řece. Divoký horní tok jsme úspěšně spluli a teď nás čeká klidná část Alatny. Napadlo by vás splouvat řeku na plachetnici? Zní to možná jako šílený nápad, zvlášť když jste uprostřed Aljašky. Ale my jsme fiolové. A tak jsme se do toho pustili. Pro stavbu plachetnice hledáme místo s dostatkem prostoru a materiálu, ideálně blízko řeky. Přesto si vybíráme skalnatý pahorek nad jezerem Takahula. Věci sice nosíme pěkně daleko, ale ten výhled za to stojí. Navíc všude kolem tábora rostou brusinky a tak si vaříme marmeládu. A k ní se přece nejvíce hodí Vynikající lívance. Máme naši druhou pec. Teďka už je opravdu vychytaná, že táhne jak má. A zase jsme dostali chuť na chleba, takže pečeme chleba ve velkým. Tak tohle jsou naše fiolí chleby. Máme tady dneska s dýňovými semínky. Je to úplně jednoduchý, takže to zvládnete všichni. V přírodě stačí mouka, kypřící prášek, trošičku cukru, soli, vody a oleje. A potom cokoliv do toho chcete přidat podle chuti. A je to pak úplně výborný. Zapomněla jsem na důležitou věc, potřebujete sebou šikovný kluky, který vám postaví tu pec. Je to tady, vyrábíme plachetnici a tohle bude stěžeň. Ten by měl být dokonale hladký, aby se po něm dala vytahovat hlavní plachta. Proto ho musíme pečlivě opracovat. Příště si ale vezmeme poříz. Sekírkou to jde pěkně pomalu. Kromě stěžně potřebujeme několik nahrubo opracovaných klád, kterými spojíme naše 3 lodě dohromady. Zbývá ještě vymyslet, jak upevnit ráhno ke stěžni. Skvělý nástroje s sebou v podobě pilky, sekírky a nebo zezu a kusu drátu. U řeky na pláži začíná kousek po kousku vyrůstat naše plachetnice. Konstrukce je hotová a my spouštíme loď na řeku. Dokončujeme palubu z březových tyčí a nakládáme věci. Slavnostně vytahujeme vlajku a vyplouváme. Zadní vítr se opírá do plachet a my cítíme, jak zrychlujeme. Ovšem ne nadlouho. Meandry řeky mění směr plavby, ale bohužel ne směr větru.
takže si dokážete představit, že první část meandru prosvištíme v pohodě po větru, pak rychle stáhneme plachty a stejný úsek pádlujeme proti větru 5krát tak dlouho k další zatáčce. Brzy celá posádka funguje jako hodinky a my si připadáme skoro jako opravdoví námořníci. Když je protivítr dost silný a řeka dost široká, zkoušíme i křižování na plachtách proti větru. Bez kýlu to ale moc nejde. Najednou zahlédneme medvěda. Neví o nás a tak ho z protějšího břehu pozorujeme, jak loví v tůňce lososy. A my si taky jednoho ulovíme. Máme prvního lososa a těšíme se na večeři. Někdy se jen tak necháváme unášet proudem a užíváme si pravé námořní pohody. Na lodi se dá dělat úplně všechno. Rybařit, zpívat, opalovat se, anebo jen tak pozorovat okolní přírodu. Z paluby si děláme kuchyň i jídelnu zároveň, takže ani nemusíme zastavovat, když na nás přijde hlad. Je takový pozdní oběd, teda vzhledem k tomu, kolik je hodin. No, myslím, že nám nic nechybí. Výborný. Máme skvelú buchtu a na ňu si dáme skvelý brusinkový džem. Tak práve začneme pripravovať skvelú kuraciu polievočku. Vodu si naberieme priamo z kohutíka. To je asi moc. Tak trošku odlejeme. Do dřezu. No a když před vyplutím nestihneme ranní hygienu, rázem se z lodě stává koupelna. Všechno ale jednou končí a i my se musíme vrátit domů. Žádné letiště tu sice není a čekali jsme hydroplán, ale místnímu pilotovi nedělá problém přistát i na krátké kamenité pláži. Loučíme se s naší Alatnou, ale navždy nám zůstanou vzpomínky na všechny krásné chvíle, které jsme zde společně zažili. Mysleli jsme si, že jedeme do divočiny, kde vůbec nic není. Ale až tady jsme zjistili, že je zde vlastně všechno, co člověk potřebuje.